Ty máš tilted towers, bro. Salty towers. Jdem, 30 FPS, let's go. Padá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lidí. 11, 12, 13, 14. No. Nevím, tohle zkus. Jdu. Vem. Nice, pěkně. Kurva, tady mám tapeky. Not good. Easy, mám to. Easy. Lobby, bro. Ty šašo mi to lítá nade mnou, halo. Jak pozdě přiletěli. On tanku. Kam tady jsem do bailu. Já 6 miníček. The fuck? Tady mě šašo asi. To bylo za zub. Tady přede mnou na baráku jsou šašové pojebaní. Tam další matka. Gigi, on mě zas... Přes okno. Namírej. Střílí přes okno, šašek. Z jiného ptáku. Tady byli přede mnou tajci. Tady všude se střílí, kámo. Mungang, granáty. Totálně já píču. Perfect. Já vím, on je za mnou, Krysa. Nice. Já jsem to viděl, no. Počkej, tady u mě ještě. 20, 21 a 22. Halo, borec vytlomil mě. Ne, on ho vyžeral, ten pičus. Dead, všichni. Kolik lootu, bro? Jdou další. Další šéfe, další. Kde ale? Tady nad náma. Neslyšel. Halo, tady je někde. Aha, tady v druhém baráku, vole. Já vím. Au, já jsem dostal hlavu. Dostali. Zastavku dostal jeden. A pod tady pode mnou jsou další, vole. Pojď nejdřív na ty naproti asi. Mám jeden dostal. On spal dolů, kokot. To je idiot. Další. Oh jo, dva spadli. To jsou retardi zasraní. A tam v tom baráku ještě. Beru nejdy. Oni se tady schovávají někde. Tam. Jo, jsou tam. Ty jsi zabil? Jednoho, ale. Počkej, já shakenu. Shaku? Tady nade mnou někde. Vidím ho. Jdu na něho, počkej. Tu mu se strapu. Podkopal jsem ho? Co, za 20. Nice. Damage. Vyhrál jsme tilted, bro. My jsme godi. Gods only. Co? Jo, jsou tam. Taxi tam je. Taxi, bro, tady musí být. Minus, no. Halo. Oh, je tady! Bacha tady vpravo ještě. Kreklá aura? Ok, oni jsou kreklí, bro. Mávajt. Boxlej. Ne? Aim jak lopata zasraná. A tady ještě to? Ještě dole se střílelo. Tady. Pojď, bumpedu. Kreklej. Ale však se tady schovává. Knock. Au, ty volně malem zajebal. Já spravedlně, no. Ty pičo, co měl za loot, kámo? Tady před... U mě. 110, ty vole, jak se laguje borec. Tak kdybych mu jebal. Tady probíhaj fighty tady, probíhaj. Kreklej. Už tady schovávaj, kurva. Knock. U mě? Čiluj. Dead. Máš tady scar. Co mu dal?
Chudák. A to se snipe od někoho. Další duo ho dorazil, prostě chápeš. Oh, headshot snipe! Dostal headshot snipe. Někdo mě snipí. Pojď. Schovaj se, bacha na záda. Oni nejsou v zóně. Bacha na záda, bacha na záda. To nezvedne snad, ne? Halo. Ne, Toba, co se dělá? Co to bylo? A tady jsme měli někde tu auru. Nebo tady bylo to kolečko. Jo, tady na kopci. Halo, to jak se to tady seká, Betty? Chilluj. Pojď, běž doleva. Easy. Jo, tam je borec. Au, pičo, to jak trefil. Tím mrdá, ne? Toho mostu, je. A bacha, druhý tam vzadu, taky čumí za stromem. Těch kontejnerů tří. Pičo, kam jsi mě. 110. Dobrý, já jdu na něho tím. Chuj, to bylo scary jak svině. Halo, to co bylo? Nevím, proč krenko jak pojebanej. Halo, jsem minul do píči. Kreklej, au, já taky, ale. Já nemám shieldy. Potřebuji tady helpa. Za tebou. Kreklej? Já tu dostám dozad, Ježíši Kriste. Já jsem na klej. Oni jsou badet. Martazi. Neběž, já doplavu. No, nedoplavu asi. Hilnu, ne? No tady je tapek, tady je tapek. Mě doráží, pičo. Dobrý, ve mě kartu, mě můžeš zvednout. Ve mě kartu. Ve mě kartu, nemáš bounce pady? Nemám nic. Musíš dělat něco, ale halo. Ve mě kartu. No, seš dám. To jsi nestil, čum, kolik mám hápek. Kurva. GG. Unlucky do píči. Můžu mě prostě snipe nedozad. Rip.